K vláda se minulý týden dohodla na 14 změnách ve svém konsolidačním balíčku, ten pošle 5. září druhého čtení do poslanecké sněmovny v podobě jednoho pozměňovacího návrhu. Je tam, pane předsedou něco, co byste našli, za co byste vládu pochválili? No tak já, abych. abych to řekl úplně popravdě, jak to je, tak já si potřebuji prostudovat ten pozměňovací návrh úplně, úplně podrobně, protože ono někdy, někdy je v nadpisu a ve věcech, které jsou kolem toho jenom části těch věcí a já, já jsem ho ještě nestihl prostudovat podrobně, takže... takže... Máte zhruba na to týden, na druhou stranu je to no. téma velmi diskutované v médiích, no. váš kolega Jan Hrnčíř tady o tom božlivě hovořil už včera. Ano, Jan... 660, tak věřím, že nějakou představu asi má. Ano, kolega Jan Hrnčíř je místo předsedou výboru, to znamená výboru, který bude tyto změny projednávat během zítřka, takže on už se na to, on už se na to musel připravit, takže o tom má daleko více informací, než já. Já jsem teď řešil sociální věci. Dobrá, tak možná vám mohu připomenout, no. že například vláda ustoupila zaměstnavatelům a také odborům, a takže ponechá takzvané zaměstnanecké benefity a také jejich daňové zvýhodnění. Možná na první dobrou, jak to hodnotíte? To by mohla být pozitivní zpráva? Ano, já myslím, že je to pozitivní zpráva, protože Málo kdy se stane, že se dohodnou. Zaměstnavatele a odboráři. Odboráři hájí zaměstnance a zaměstnavatele zase hájí zaměstnavatele. A jestli tyto dvě sociální, tyto dva sociální partneři se dohodnou, tak by podle mě na to vláda měla reflektovat, protože to je opravdu, to je opravdu boj na ostří nože. Ne vždy to tak vypadá, ale každý stojí na jiné straně a brání jinou, jinou sociální skupinu a jestli, že se dohodnou, tak to znamená, že, že to má výhody pro ty a pro ty. Já jsem rád, že na to Vláda reflektovala, my jsme stáli na některých odborářských demonstracích a, a hájili jsme návrhy i jak pana Středuli, tak i některé návrhy zaměstnavatelů, takže já myslím, že to je dobrý posun, to, to ano, to je dobrý posun. Že vaše strana, tomu... která, doufám si říct, hájila spíše podnikatele, tak teď chválí ústupek zaměstnavatelů a no, zaměstnanců. Ono to, a no, ono to není úplně tak, jak to říkáte, my jsme strana, pravicová strana se silným sociálním cítěním a sociálním zaměřením, takže my hájíme, my hájíme i ty nízkopříjmové obyvatele České republiky, ale máte pravdu, hájíme také, také zaměstnavatele, takže proto já tady ten kompromis, který se na jedné straně mezi zaměstnavateli a odboráři který, který vyšel a ta, a ta vláda na to reflektuje, tak já bych na to reflektoval taky a jsem rád. Jestli jste nevím, tak jste hájili také určité bourání bariér pro podnikání. Vláda no. teď stojí za tím, že sjednotí dvě sazby DPH bude už přesouvat pouze minimální množství položek, tak... Tam byste tak v tomto případě pochválili? No tam už ne, protože samozřejmě my jsme v situaci, kdy a já jsem to dneska rozebíral jak na tiskové konferenci, tak na ve sněmovně, kdy po dvou letech vlády, po dvou letech této vlády vlastně v polovině volebního období je Česká republika, České repu, občanům České republiky klesly reálné příjmy nejvíc celé Evropě, ani ne v Evropské unii, v celé Evropě. Je to a to jsem si nevymyslel, je to podle Eurostatu podle uh, stati, statistického um, úřadu Evropské unie, která to řekla, že prostě Česká republika je absolutně nejhorší v reálných v poklesu reálných příjmů. A můžu říct, že je to takový úvod a můžu říct, že poklesly reálné příjmy ještě Slovensku a Německu ale jinak všem stouply. Dokonce třeba Maďarům stouply reálné příjmy občanů Maďarska skoro o 18%, Polákům o 12% a podobně. Takže, takže tam si myslím, že, že, je velký problém. A teď mi připomeňte tu otázku. Já jsem tu udělal takové... Já jsem se ptala v zásadě na ty klíčové změny konsolidačního balíčku. A jedna z nich byla to, že se sjednotí s DPH a na dvě. Co se týče... Ptala jsem se na to bůrání podnikatelských bariér. Přesně Zatomuji tak. A co se to? týče toho DPH, já Tomu nerozumím, jo? protože my jsme v situaci a teď jsem vám tím vstupem řekl, že Česká republika na tom není dobře, přestože premiér Fiala a tato vláda říká, jak je to úžasný, uchvatný a, a skvělý, jaký mají skvělý výsledky a podobně. A já si myslím, že je velká chyba v této chvíli, zrušit tu desetiprocentní daň, protože tam jsme opravdu mohli DPH, protože tam jsme opravdu mohli dát úplně všechno, co lidi trápí, včetně základních potravin, které já bych si přál, aby šly ještě víc dolů, aby šly na nulu jako v Polsku, pak by občané České republiky nemuseli jezdit stejně jako prezident český, nemuseli jezdit nakupovat do Polska, kdyby se to snížilo a snížil by se jeden jeden velký proinflační tlak, jako protože potraviny, bydlení a energie jsou asi tři nejvyšší proinflační tlaky, které prostě které prostě zvyšují inflaci. Takže k tomu DPH. Já nejsem vůbec rád, že, že se ruší ta desetiprocentní sazba. Byť chápu to, že, že chtějí mít jenom dvě sazby, ale myslím si, že tohle není vhodná doba. Hmm. Až budeme v konjunktuře a, a, česká ekonomika půjde nahoru, tak to můžeme udělat. Ale teď do té desetiprocentní sazby jsme mohli dát všechno. Ale tím, že ji zrušíme, spousta komodit zdraží, včetně léku a dalších věcí. Tak se možná pojďme podívat na ten balíček jako celek. Hmm. V partii tady seděl ekonomický expert ODS Jan Skopeček a ten konstatoval, že zlepšit stav hospodářství a veřejných financí je vlastně to klíčové, co musíme udělat, aby sem, abychom se jako Češi měli lépe. Tak pod byste se podali. Psal. No samozřejmě, vždycky. Proč tedy odmítáte ty změny konsolidačního balíčku, Protože které k tomu, k tomu mají dospět? Protože k tomu nevedou. Teď jsme mluvili o DPH, tak jaký je, jaké je saldo těchto změn v DPH je minus 4,2 miliardy. To znamená, že stát přijde o 4,2 miliardy a lidem se zdraží uh, některé komodity. Tak je přeče... tady ale řada úprav, které mají naopak téměř 100 miliard do rozpočtu přinést v příštím roce. No to samozřejmě, ale víte, jaké úpravy jsou? To jsou úpravy, které ty peníze berou z kapes občanům. Třeba jenom rodina. Mluvili jsme o, o, o malých dětech, o, o, rodičovském. A těm se má přidávat. Ano, ale, ale, bere se na druhé straně, se bere školkovné, bere se sleva na manžel, na manželku a u rodin s dětmi to může znamenat až 42 tisíc ročně. Potom se zvyšují, zvyšuje se OSVČ, zvyšuje se pojist, pojistné zdravotní pojištění, zvyšuje se uh, pojistné pro osoby samostatně výdělečně činné, zvyšují se další věci, já, já ty, ty všechny ty věci tady mám nap, napsané a co se týče, my jsme přece tady i tady v této televizi se Zbiňkem Stanírovou mluvili o tom, že musíme ořezat ten stát, že ten stát je prostě nabopnalý, že mu ho musíme zeštíhlit, vy také o tom mluvíte a dobře, tak 50 miliard, které se má brát z dotací. Ještě nevíme do dneška, ani, ani minister Staňora neví, které dotace to budou, jestli je vůbec může vzít. A já jsem taky proti dotacím, ale ta ryba smrdí od hlavy. A jestliže já bych všechny... vás s dovolením doplnila, vy jste mluvil o občanech, ale vlastně ty vyšší příjmy do rozpočtu tam mají plynout například z plánovaných vyšších daní právnických osob nebo takzvané windfall, tak se zdanění mimořádných příjmů uh, firem, což je ostatně něco, o čem i vy jste nahlas hovořili. Tak, uh tam možná pojďme doplnit, Dobře. že tam skutečně plynou vyšší částky v těch plánech. Dobře, ale já si nemyslím, že já si prostě nemyslím, že, že když zvednete daň z příjmů právnických osob, pra, o právnických osobách jste mluvila, právnických osob o 2%, takže to prostě přinese vyšší daně. Možná o něco ano, ale... Vyšší příjmy. Vyšší příjmy, pardon, vyšší příjmy. Možná o něco ano, ale nemyslím si, že to bude tak výhodné, protože ty firmy budou samozřejmě optimalizovat, aby ty peníze nemuseli platit. A já vám řeknu proč. Protože se budou zvyšovat mzdy zaměstnancům, protože budou chtít radši investovat do, do inovací a, a prostě nových technologií, digitálních technologií a podobně. A někdy ty peníze budou muset vzít a budou optimalizovat a nebudou chtít platit tyto daně. K té názoru, radě mafie, ale který zůstává hostem pořadu k věci. Vypadá to, že i další diskuze o konsolidačním balíčku ve sněmovně bude bouřlivá. Čeká nás, pane místo předsedo, bouřlivé dění také v ulicích na podzem? No, já myslím, že ano. A ten důvod je jednoznačný. Ten důvod je přece to, o čem jsem tady mluvil. Češi v reálných příjmech jsou na tom nejůř v Evropské unii, v Evropě podle Eurostatu kleslým nejvíc reálné příjmy z celé Evropy. Zdražuje se brambory o 60%, cukr o 44%, energie pravděpodobně v zimě půjdou také nahoru, tak Prostě Češi nemají žádný důvod ke spokojenosti a říkají dobře už bylo a říkají té vládě něco dělejte, ale my jsme na chvostu té Evropy, tak to si myslím, že je fakt jako silná káva a Čechům to vadí a já se jim nedivím. Já na tu demonstraci půjdu taky. Já se omluvám, já jsem projela také váš Facebook a sociální sítě a našla jsem tam jednu poznámku, kterou budu s dovolením citovat. I vy jste placen z našich daní, tak se neptejte, nekritizujte, udělejte s tím něco. Co byste zkázal takovému fanouškovi? No, že děláme, snažíme se dělat Ale na pravdu. slyším zatím kritiku. Co byste konstruktivně udělali? A samozřejmě my potřebujeme se dostat do vlády. My se do té vlády dostat chceme, protože já jsem přesvědčen, že takovou katastrofu, jakou předvádí tato vláda, nemůže nikdo trumfnout už, v, už v budoucnosti. Takže my se tam chceme dostat a prostě udělat ty změny, které, které ta pěti koalice, které, které Zbigněk Staňura říkal před volbama nenasytný stát to potřebuje dietu. Pane, přece ne, možná nemusíme opakovat z toho důvodu, že nás tlačí čas, ale když Mít, říkáte, není luxus. že se chcete dostat do vlády, tak když se dívám na poslední průzkum veřejného mínění, tak máte tak stabilních 10% hlasů, ano. tak s kým se chcete dostat do té vlády? No, náš nejbližší koaliční partner je Hnutí Ano, ale na to se, dívejte se, na to se můžete ptát, na to se můžete ptát i lidovců, kteří mají 2%, a můžete se na to ptát top 0,9. Na to samozřejmě ptám, ale možná čtyři, je otázka také... Na místě ptát ano. se zda to výhnutí ano, že je váš nejbližší koleční partner? Ano, já myslím, že ano. A záleží na hnutí ano, jak se k tomu postaví, ale my, my je vyzveme k tomu, aby s náma šli do vlády. A pokud se hnutí ano k tomu postaví tak, že raději do té vlády půjde s někým z pěti koalice, například z ODS a podobně, no tak budou dělat stejnou politiku, jakou dělá tato vláda, nebo velmi podobnou. Takže... Vaše politická budoucnost teď vysí na rozhodnutí ano? Není to vlastně malý závazek? A ne, já myslím, že ne. My se samozřejmě budeme snažit dělat, aby se měli co nejvíc procent. Vemte si, že my dneska máme kolem 10 máme memorandum s hnutím Trikolora, který mají poslední průzkumech 2,5 a my jsme přesvědčeni, že uděláme všechno pro to, aby jsme šli nahoru a dosáhli jsme, e, jako, e, aby jsme se tlačili prostě kolem 15 až 20 na konci volebního období, protože vlastně má, jsme v polovině volebního období a máme ještě, máme ještě dva roky a dva roky je v politice hrozně dlouhá doba a uděláme pro to všechno. Vracím se znovu k té otázce. Ví o tom hnutí ano? A proč se ptám? Protože vlastně z těch průzkumů je patrné, že hnutí ano vám spíš, prostě ten výraz, ale vysává vaše voliče. A prosím už no. o stručnou Odpověd. Ano, já si, já si, to nemyslím. Ty invektivy na nás, aspoň od Andreje Babiše, přestaly. já si jednotlivým poslanci hnutí, ano, o té vládě mluvím. Mluvím s nima o další spolupráci v krajských volbách. Mluvím s nima o spolupráci v parlamentních volbách. Já myslím, že už se dostatečně známe na to, aby věděli, že nejsme žádná extremistická strana. Maximálně, že jsme strana extrémně vzdálená od programu pěti koalice, to ano, ale, tak. ale, ale jinak ne. A musím udělat tečku. Poslanec a také místo předseda SPD Radim Fiala byl hostem pořadu k věci. Já vám za to děkuji. Já vám taky děkuji.